chtěla vlastně tady pouze připomenout, že je to soutěž, je to ekologická soutěž, té soutěže se zúčastní různé školy z České republiky. Dozvěděli jsme se dokonce přes internetové stránky, že ze 4 škol v Pelhřimově soutěží 3 školy. Základní škola Krásovy domky, to říká se jednička, základní škola Komenského, dvojka a my Osvobození. Z 45 škol jsme získali ani ne páté, ani ne čtvrté, ani ne třetí, ani ne druhé, ale první místo. Monička Pichová získává tričko žluté plus popelnici s bombónama. Anička Mimrová získává míč. David Šáda získává hodiny. Marek Brož míč. Hronová Dominika šachy. Hejdová Karolína tričko plus popelnici s bombony, červené tričko. Červené tričko. Michal Blažijovský šachy. Milan, teda Chápro-man pálky plus, ne, dobrý pálky jenom, ano. A Zdeněk Pavlů míč. Zdeněk Pavlů míč. Takže... Takže všem gratulujeme, děkujeme ještě jednou.